Jak se ti hrálo dneska? Výborně. Před divákama to bylo dobrý. Hráli jsme dobře. A bylo to hodně vyrovnaný, byl jsi v nějaký šanci? Byl, no. A skončilo to gólem? Ne. Jaký bylo pak běžet k tribunám pro potles? Dobrý. Jsi nějaký upovídaný? Jak hrála Ostrava Příbrami, nebo Hradci, jak hrála Ostrava, teď už to můžu říct jako mi naplno, psalo se to i v novinách, nás poškodili ve třech utkáních, sice rozhodčí za to dostali 5 nebo kolik zápasů nebo dokonce sezóny, ale nám to bude nedávno. Co chybilo k tomu, abyste dnes vyhráli? Vy sám jste měl několik nadějných příležitostí, samozřejmě jste tlačili po tom broušení, snaha byla obrovská, ale gol nepřišel. Snaha byla, já si myslím, že tenhle ten mančat, když zůstane pohromadě další dobu, tak může nám dávat velké věci, ale chce to někteří, aby se zasáhli do svědomí a není možné, aby tady někdo dával patičky a zádama si to hrál, když hrajeme o záchranu, to mi připadne hodně trapný. Celkově, kdyby se zhodnotil ten zápas 0-0, vy jste měli podle vašeho názoru nejblíž, kdy to vypadalo, že se chytnete a ještě to zachrání? Tak my jsme věřili do poslední minuty a bylo tam hodně závarů. Škoda jen, že prostě že někdy to malinko štěstí na tom chybělo a nedali jsme gól, ale každý vidí, že Ostrava poslední kola zázračně vyhrává, tak výhra možná stačila. Co si myslíte, že bude dál s klubem, s týmem, s vámi? Tak se mnou to je jasně daný, to máme s klubem daný. S mančaftem já jenom věřím, že tady to zůstane pohromadě a teď musím říct, že po zápase to je trochu v emocích. Je mi to docela líto, že takhle dopadlo, protože takovouhle partii, co jsem zažil tady, jsem možná jenom pár klubek nezažil. Vítejte na druhé části pozápasové tiskové konference po utkání Bohemia Zlatana FK Teplice. Já poprosím o zhodnocení zápasu domácího trenéra Josefa Webera. Tak ještě jednou dobrý den, nebo večer už. Utkání z mého pohledu probíhalo tak, jak jsem očekával. Z naší strany první půl ohromné nasazení, bohužel ta nervozita a důležitost toho zápasu se projevila. Teplice byly fotbalovější. Do druhé půle jsme vstoupili aktivněji, líp, říkal jsem klukům v kabině, věděli jsme výsledek, samozřejmě to neutajíte z Ostravy, ať se uklidní, že už není co ztratit, zahrajeme, uvolníme se. Potom vyloučení, tam to byla docela pěkná akce, škoda, že neskončila gólem, to vyhnalo to, že umí řešit, bohužel byl falovaný, přesně jak jsme získali i územní převahu, ale říkám, to už bylo, ten fotbal byl už o emocích a nějaké vyložené šance jsme si nevypracovali, když tam byla spousta závarů. Říkám tady na té straně u nás, u lavičky, snad ani gól dá dnešek. Z mého pohledu tam byl nějaký silný protivítr nebo něco. Takže utkání skončilo zaslouženou remízou. Děkuji, nyní je prostor pro vaše dotazy. Ano, prosím. Možná pořád ještě ta hrozně teplná existuje ta šance, jak jsem říkal. No, já vím, že existuje tam, myslím, rozdíl 12 nebo 13 gólů, ale neumím si představit, do jakého světa bychom se museli zbudit zítra, aby tohle bylo reálné. Samozřejmě, abych to bral za sebe, tak to je skoro nereálný i z hlediska kvality našeho mužstva, aby jsme někde vyhráli o 11 gólů, to musíme být naprosto upřímní. A z tohohle pohledu to nevzdáváme, ale je to spíš už jenom šance teoretické. Děkuji. Další dotaz? To pokračujte, prosím. Vy jste nastoupil v průběhu Vera, kdy ta dvojka šla hodně dolů, výsledku je konečně, jak se dneska díváte na to, že vlastně se přišel ten cíl, tak to je pravda, že jsem sem přišel s ten první krok, nebo se kterým jsem přišel, byla záchrana a druhý krok byl samozřejmě nějakým způsobem změnit způsob hry a herní projev Bohemky.
ty problémy, které jsem tady svým způsobem našel nebo zdědil, se nevytvořily ani v průběhu února, ani března. Tam to mužstvo bylo nějakým způsobem oslabováno a v zimě byla jako chyba, že se špatně vyhodnotila kvalita toho kádru a z mýho pohledu a dneska i z pohledu těch odborníků, který to vidí, se nedostatečně posílil ten kádr, čím samozřejmě ztratil trošku konkurenceschopnost, ale přesto všechno si myslím, že jsme tu záchranu měli ve vlastní rukách, odehrali jsme tady některé utkání, už pode mnou, když nehodnotím utkání předešlé, ale určitě s Viktorkou Žižkou měli zvítězit s Radcem na Slovácku, to byly takové slušné zápasy, kde ty body nám dneska chybí. Soupeři kolem nás vycítili, jak bych to řekl slušně, cítili krev, že jsme nejsme dostatečně silní a využili to. Děkuji. Paní Kubiši Gáhlovi a pana Vévere, když jste hovořil o tom, že se nedostatečně posílil kádr, kde vidíte největší rezervy současné momenty, je to ofenzíva, když se nevím, že jste nastřelili 19 nebo za 29 zápasů. Tak samozřejmě to je zaprvé ofenziva, já jenom odešel, ale to bych hodnotil něco, co jsem nezažil, nezpůsobil a nemohl ovlivnit, takže ani se mi nechce, naopak bych to by skoro... Podle aktuálního stavu, když máte útočníka, který jednoho mladého, který dal 3 góly v lize a druhého vyhnal a přivedli ze Slávie, který tam nehrál a nedal žádný ligový gól, tak asi těžko můžete od nich čekat zázrak, že najednou v jedné sezóně dají těch 15 nebo 20 jako Lafata. To je realita. Děkuji. Ale to říkám, to jsou kluci, kteří to zazněli, že bych to slavoval, ani abyste mi rozuměli. Oni kdyby byli ve správným mužstvu, kde mají kolem sebe nějaký kvalitnější hráče, a oni jednou vyrostou a oni budou dávat ty góly. Ale aby to leželo na nich, je to pro ně složitý. Jako to stejně jako dneska jsme tam měli zápasy Šumský, Budinský, jsou to šikovní kluci, se kterými určitě do budoucna budeme pracovat, ale těžko jsme mohli čekat v téhle fázi, že oni budou ty nositeli, ty záchrany, to i pro ně bylo složitý období, to já je obdivuju svým způsobem, je to pro ně ohromná škola. Děkuji. Ano? Právo, trenére, věříte, že se Bohemka je schopná po roce hned vrátit mezi elitu a druhá otázka, jestli u toho budete i vy, jak jste domluven na pokračování funkci? Tak jestli se nic nezmění, tak se mluví s majitelem, říkám, ta moje spolupráce nebyla jenom o záchraně a teď mi majitel řekl, že jedeme spolu dál, takže jsem z toho pochopil, že opravdu nejsem žádný trenér záchranář, zaprvé nemám na to zkušenosti, přišel jsem sem s nějakou vizí, určitě by bylo pro mě příjemnější, kdyby jsme se chtěli se zachránili a mohli ten tým nějak budovat, přebudovat v lize, bohužel se to nepovedlo, takže v téhle chvíli můžu říct, že budu pokračovat dál, jestli se nic jiného, ale víte, jak to v fotbalovém životě je. A co se týče druhé otázky, určitě bych dneska tady nevyhlašoval to, že za rok postoupím. Ono něco jiného je do záchranu, něco jiného o postup a říkám to zcela upřímně, bavili jsme se i teď dole chvíličku, tam byli z představenstva, to si musíme všichni sednout, vyhodnotit, jestli chceme postoupit, tak ten tým musíme razantně spalit. Tenhle tým by podle mě, z mýho pohledu nebojoval ani o postup ve druhý, protože ono něco bránit, někdy něco uhrát je jednodušší, než někoho přehrávat a postoupit, ale na druhou stranu to opakuju, to musím říct, že ty poslední 4 zápasy, to je z mého pohledu trošku, jako považuji za svoji chybu, že jsem těm razantním změnám nesáhl dřív, že jsem věřil tomu prostředí tady trošku, že ty zkušený hráči, kteří nám pomůžou, se ukázalo, já nevím, že tady s těma Borkama a Šumsky a kluci, kteří nastoupili, se dá hrát fotbal, znovu říkám, nepřeceňuju to, ten tým musí být dobře a kvalitně posílený, aby byl konkurenceschopný i postoupit z druhé ligy. Děkuji za odpověď. Další dotaz? Jestli tady už nejsou dotazy, já děkuji za dnešní účast a příště na viděnou. Tak se mějte na